se máte, tak já jsem si udělal novej. Tady uvidíte to, jak ty lidi, kteří mi znají, to hned uvidí, jak jsem si změnil tady tohle. Ta ženská, s kterou teď tady byla, ta řekla, že se jí to víc líbí, ne když to mám takhle, já nevím. A potom mám nový jméno, jmenuje se Mr. Mega, a protože ten dungeon byl trošku problematický, protože byl kluk, který se jmenal Donjo v Německu, který měl nějaký problémy a nějaký lidi si myslí, že jsem to já, proto jsem si řekl, že už je dávno čas tohle změnit. A když jsem dělal live streamy v Německu, tak se ho furt ozval nějaký Němci a řekl je, že jakože půjdu do vězení a takovýhle věci, protože oni si myslí, že jsem to já, ten kluk, který má problémy. Takže Mr. Mega neexistuje, skoro nikdo nemá Mr. Mega, neexistuje žádný Mr. Mega. Takže se jenom musíte mega a mám teďkon tohle. A co jsem si chtěl vás zeptat, co byste si přáli, že by jsem dělal zase za videa. Já jsem si myslel, že budu dělat ASMR, zase budu dělat hry jako Fortnite, ASMR. A co si myslíte, že by se měl dělat, aby to bylo fakt jako hodně populární? Asi ASMR, viď? Nebo co byste, já chci něco dělat, co mě skoro nestojí žádnou práce a opravdu fakt hodně lidí jako to chtějí vidět, jak se jako to zajímají. Víte, co myslím, protože já když dělám ty duchovní věci, tak nějak lidi nějak je to nezajímá, jako, nebo nějak to nenajdu, já nevím, víte, co myslím, jako já třeba řeknu jako špičkový věc, jako duchovní, jak si třeba vyléčit, ale on to stejně nikdo nehledá, nikdo to nenajde, nikdo o tom nemluví. Takže bude asi lepší, jako občas, určitě budu občas o tom mluvit, úplně jasný, jako, ale chci něco mít, co opravdu dostane, jako jde, jako fakt hodně lidí se na to budou dívat a třeba vám něco napadne, co by tohle mohlo být, co jako fakt, jako hodně lidí na to se budou dělat smršet a pro mě asi ten ASMR je fakt nejlepší, viď. Takové věci jako na spánek, na uklidňující věci a takovéhle věci, to asi řízený meditace asi a takovéhle věci ne. Nebo máte ještě nějaký jiný ideje, mě taky ale fakt baví jako to, že by jsem občas dělal jako video Fortnite třeba pár minut. Ani ne, že by jsem si sednul a hrozně dlouho hrál, ale prostě dělal videa na prostě odpočinek a takovéhle věci. Teď jsem si uvědomil, já jsem ti měl český, a jak to, že už ho nemám, já jsem ti měl český ASMR na hraní, viď? Nebo ne, to jsem dělal na tímhle kanálu, viď? A měl by jsem to asi dělat na separátním kanálu taky. Tak mě řekněte, co vy si myslíte, že by se měl dělat, aby se to fakt hezky rozjel. Jo, něco mě určitě napadne. Uvidím.